projektu vám může nastat situace, kdy máte vytvořený obudový pláš na ploše a obudový pláš jako stěna a potřebujete vykázat zároveň dohromady. Což ale není standardně možné, protože jsou to dvě různé kategorie. Já vám nyní ukážu, jakým způsobem se to dá obejít a vykázat oba dva pláště v různých kategoriích v jedné tabulce. Já si tady připravím obudový pláš, uživatelsky vytvořený na ploše nějaké hmoty. Vytvořím a zároveň si tady vložím obudový pláš jako stěnu. A tady ty dva pláště, kdybych se teď kouknul do tabulek, tak vidíte, že se vykazují samostatně. Znamená, vykazuju jak ten pláš na ploše, tak plášť jako stěna. Pokud bych je chtěl dostat do stejné tabulky, tak se tady nabízí tabulka pro výkaz vícenásobné kategorie. Zvolím si akorát parametry, které tam chci zobrazit, v mém případě komentář a označení typu a typ toho daného prvku. A když se kouknu do té tabulky, tak pořád to není ono. Víte, že vidíme sice obvodový plášť, který je vytvořen na té ploše, ale nevidím tady obvodový plášť vytvořený jako stěna, ale vidím tady jednotlivé panely, které jsou součástí toho obvodového pláště pro stěnu. Takže tady se dá použít takový malý trik, kdy já si vytvořím nový typ obvodového pláště, který je vytvořen v té kategorii stěna a bude prázdný. Odstraním tady jednotlivé příčle. Veškeré rozteče osnovy. Když si vyberu panel, tak já jsem schopen ten panel nahradit za obvodový pláš. Takže si beru ten původní obvodový pláš, který jsem tam měl použít, a tím nahradím ten panel. A když se kouknu teď do výkazu té vícenásobné kategorie, tak víte, že už tady mám kromě těch panelů toho pláště na ploše, tak tady mám i panel obvodový plášť nějakou typu, který jsem si tam nastavil. A nyní mi stačí jenom odfiltrovat podle třeba komentáře. Já se tady nastavím. Komentář obvodový plášť. Odfiltrovat jenom ten obvodový plášť a mám připravenou tabulku jak pro obvodový plášť na ploše, tak pro obvodový plášť vytvořený jako stěna.